Ladies and gentlemen, this is the way. The Rock 1629. Po půl roce, konečně, tady máme novej unboxing ničeho totálně božího. Dva roky přitu bydnávka, 2 roky čekám na tenhle balík. 2 roky, prosím. 2 roky, je to možný? Je tohle možný? 2 roky. Klasický nožík. Konečně ho zas použijem. Jinak než to začnu rozbalovat, tak musím říct, že Svět komiksu mi udělal totální radost už jenom tím přebalem. To je prostě... Ten přebal sám o sobě barevně ladí k tomu, co by měl být vevnitř, takže je to skvělý. Jo? Tak co, přátelé? Jdem na to, až je mi to líto to ničit, no, ale co se dá dělat? Musíme se podívat, co je vevnitř. Musíme! Tak to... Proč to nejde? Jinak... Melodii nemusím asi... Asi nemusím říkat, o co go. Jo. Alan Silvestri a Kapitánova melodie, tohle je teda z Avengers, ale všechno je to Alan Silvestri, prostě bůh soundtracku. Tak, už je to skoro venku. Ještě jednou chci poděkovat Světu komiksu, panu Wagnerovi, protože mě ten balík nakonec stál 0 korun, tak děkuju ještě jednou, děkuju a jdem se na to vrhnout. Tak, počkejte. Takhle otevřem šitanský. Hlavně nepoškodit. Tak. Už to tam na mě svítí něco. A už tohle samo vyjíždí něco. Tak, ta-da-da-dí-da. Ty-ra-da-dí-da. Tak. Šipre odložíme a jdem se kochat. Tímhle, přátelé, Kapitán Amerika z Avengers Endgame. Konečně! Po 2 letech! Tak. Využiju ještě svůj klasický standardní nožík. Tak, přátelé, Hot Toys! Captain America, Cap, Steve Rogers! Ten přebal je úplně nádherný, musím říct, ten půjde taky hnedka na výstavu. Hnedka půjde na výstavu. Úplně fakt perfektně udělaný, fakt super. Tohle je úžasný. Tak. Tiaradina. Co to tam vidím? No to je Kapitán Amerika!
To je krásný. To je úžasný. Tohle je prostě boží. Tak si ještě využijeme. Ještě jedno. Ještě jedno. Škoda, že je tak tupej. Tím by se člověk ani nezabil. Tak. Uspaný nos nechci. Šup tam s tím. No, tak. Teď jdeme na to hlavu. Teď jdeme na to nejdůležitější. Pane Bože! To je kapitán! Přátelé! Kapitán je venku! Vždycky, když slyším tu melodii, tak se mi chce brečet. Tak. Už teďka vám můžu říct, že tady máme rozlomený štít z poslední bitvy. Tady ještě celý. Tady Mjolnir, protože kapitán je taky hoden. Jinak musím říct, že když už jsme u toho unboxingu, tak všichni asi ví, hodně z vás ví, že Kapitán Amerika je prostě můj top hrdina z Marvelu. Jo, prostě někdo má Ironmana, někdo Thora, jo, ale já prostě mám Kapitána, to je prostě, když se, co se týče Marvelu, tak je to Kapitán, co se týče DC, je to Batman, jo. Takže, ale tak tohle z toho asi všichni víte, takže to nemusím ani říkat. Tak už jsem odřízl ty štítky, Se na to podíváme. Začneme teda štítkama, jo? Ano. Štítky! Jak se to dotlupí? Tak. Jinak mám, od Toys mám dva kapitány, tohle je třetí kapitán. Mám ze Civil War, z Infinity War a teďka právě z posledního Endgameu, kde byl prostě Cap nejlepší ze všech. Tak já začnu, ukážu vám teda ten první, ten rozflákaný štítek. Jo. Jako detaily úplně neskutečný, musím říct. Jako fakt totální skvost. Úplně boží. Jo, tady jsou zbylí ty dva. Tohle úplně volá po dekoraci, jo. To, jako fakt, tohle to jsou ty zbylý dva štítky, jo, ono to je jak skládačka trošku, no. Ale lepit to asi nebudu, jo, ale... Jo, se mi třepe úplně ruka z toho, jak jsem z toho načenej, bože. Jo, pak tady máme, samozřejmě, kapitánův štít normálně, ještě v celku, jo. To je samozřejmě taky detailnost to sama, to je úplně fakt, tohle to je boží, jo. Když si přirovnáte, já mám pro repliku, tady mám, což je jako fakt replika, pro originál, tak je to fakt, jo. To asi z dálky moc vidět není, ale tohle to je jeden z mých největších skvostů mojí sbírky, přátelé. Takže odložíme štíty. Tak. A jdeme dál. No vlastně jdeme na to hlavní, se dá říct. Jdeme na to hlavní. Takže já vám to ještě takhle ukážu, jak to tam vypadá zabalený pěkně. Jo, máme tam headsculpt, který se... Panebože. Na ten headsculpt jsme se všichni fanoušci modlili, ať dopadne dobře. A já vím, že by měl dopadnout dobře. Já vím, že by to mělo vypadat tak, jak jsme chtěli. Takže jdeme na to. Jo, ještě tady máme příbalový návod, jak ho vystavovat, na co šahat, na co nešahat, jo. To vám pak ukážu, až na závěr. Takže přátelé, je to tady. Nechci nic říkat, ale je to tady. Už tu hlavní část jsem odejmul. A to je melodie z Winter Soldiera. Henry Jackman. Skvělej skladatel, ale prostě Alan Silvestri. Tak já začnu, ukážu vám ten Mjolnírek. Jo. Perfektní, fakt jako detailní, úplně se vším všude, jo. To jsou prostě, to je neuvěřitelný. Ten Hot Toys prostě dělá tak neskutečné věci, že to je prostě neskutečný. Jo. Úplně vidím tu scénu, jak Cap vyhodí ten štít a zároveň ten, aby to udělal tu rázovou vlnu zvukovou. To buď. Já mám z toho úplně úplně. Jo,
co bych vám dál ukázal? Tak tady, to je speciálka. To je vlastně součástí, jo, že má, aby si mohl držet prostě helmu v ruce, když se bude vystavovat, jo. To je taky nádherný, to je prostě úplně boží, to je detailnost sama tohle, to je prostě neskutečný tohle, přátelé, to je fakt neskutečný. Jdeme dál. Vezmu teda headscout Chrise Evanse. Chris Evans, přátelé, a je to tam, to je jako tohle, je totální top, ty vlasy, to je úplně přesný Chris Evans, tohle je neskutečný, přátelé, tohle je neskutečný, když se podíváte, já to dám takhle, jakoby k sobě, aby bylo vidět to černý pozadí, jo, ten nos, tohle je prostě jeden z nejlepších headscoutů, co jsem kdy viděl, tohle. To je neskutečný. Prostě Chris Evans, Kapitán Amerika, Steve Rogers. To jako, přátelé, tohle je top. To radši odložím někam, abych to nezničil. Tak. Jo. Teďka jdeme na to hlavní, nebo na to nejdůležitější v podstatě, což je ta figurka samotná. Jo. Takže odhalíme všechny části. Přátelé, tak, jestli zase bude problém tady určitě s nohama, no, to je klasika, jo. Tak, no, já si tě radši takhle položím, kápo. Těžku, s tím je vždycky jako problém s těma nohama, že oni tak pěkně, jako sice jsou, jako já to miluju, že to mají tak precizně zabalený, jako je to fakt dobře, protože se tomu nemůže nic stát, jo, ale prostě člověk to zkrátka občas chytne nervíčky, no. A zase nikdy nechci s nožičkem do toho nějak zasahovat, protože ono, víte, jak to dopadá, když on ten nož je tupý, jak... Kde ho mám tady? Klasický nožík, já se bojím. To ještě tak krásná dojemná reklama vánoční, dej mi tam radši kapitána. Přátelé, je to fakt exkluzivně. Tohle to, kdybych jako byl nějaký zapalovač profesionální, jak bych řekl, že tohle to je teda sakra zabalený, teda hodně profi, no. Ale to je v pořádku samozřejmě, všechno je v pořádku. Tak jednu nohu bychom měli. Ano, to je správně, jedna noha. Tamže jsem vybral docela dobrý podtext, protože to tam prolíná melodie ze všech kapitánů i z Avengers. Tak, druhá noha by byla. Jo, ne. Tak. Teďka se vrhneme na ruce. Tady to kolem vlastně to můžu roztrhnout. Tak. Takže tenhle skvost opravdu prodávat nikdy nebudu, to mě ani nehne. Tak. Se. Tak dáme zpátky ruku. Tak, přátelé, a hnedka vám to ukážu, protože to máme. Tak pojď ty pazouro, tak. Takže jo, přátelé. Kapitán Amerika, Avengers Endgame. Já pak další sekvenci tohohle vidka vám samozřejmě ukážu detailnost, jo. Tohle to je jenom co se týče unboxingu, ale jako i tenhle headsculpt Chrise Evanse prostě v tom vidíte, což je neuvěřitelný. Jo. Všechno naprosto absolutně detailní, jo. To je prostě totální skos. Řekl bych, považuji tohle za jednu z nejlepších Hot Toys figurek, co mám teďka, jo. Jako fakt neskutečný. Fakt neskutečný, jako fakt povedený. Povedený, opravdu perfektní. Jo. Já tady zkusím takhle
postavit. No. Co, budeme to riskovat? Necháme ho postavenýho. Jo. Takže takhle. Ukážu vám další věc, což je ještě... Samozřejmě tady máme stojan, který je... To se úplně lepl. Který je teda taky úplně luxusní. Jo. Captain America, jo. Úplně nádherný. Fakt udělali tady ho, to jsi s tím, s tím fakt vyhrál. Pak samozřejmě další věc, což jsou hlavně změny výrazů, jo. Máme tady dva. Jo. Je taky perfektní. Úplně úžasný. Fakt super, super. Pak tady máme ještě samozřejmě výměny dlaně, jo, ruce, takže takhle. Pár, koukám, že tady máme pár výměných kloubů, jo. Tady máme samozřejmě na kapitána, no to tam pak přidělám. A ještě, a tohle je úplně úžasný, přátelé, ale tohle je fakt, tohle už nevím, o to jsi mě asi úplně rozsekají. Já normálně se rozblečím, já se rozblečím už jenom z toho, protože to je, přátelé, tohle je neuvěřitelný. Kde mám ten? Tohle, až vám ukážu, tak prostě se zblázníte. To je prostě neskutečný, co teďka vám tady ukážu. Jo, ty hotojsáci zatracený, ty. Jestli se k tomu dá dostanu, že oni to fakt dali tak dobře. Udělám jednu. Sice tohle to fakt nesnáším, když do toho musím zasahovat nožem, ale tohle, přátelé, tohle musíte prostě vidět. Tohle je neskutečná věc, tohle. Ale opravdu neskutečná věc. Miniatura, ale neskutečná věc. Přátelé, neskutečný. A to je... Tohle je normálně kompas. Vidíte fotku Peggy Carterový. To je prostě úplně neuvěřitelný, tohle. Tuhle věc měl vlastně kapitán od prvního dílu, od prvního Avengera. Jo, a takovouhle detailní blbůstku, ale člověku, no, to by bylo všechno, jinak, jak říkám, máme tady ještě výměnné ruce a to je všechno, jo, ještě vám můžu ukázat tady ten návod, ale tam v podstatě bude jenom, jak se chovat ke kloubům a tak dál, jo. No, takže takhle, takže ode mě teďka k unboxingu asi všechno a v dalších sekvencích vám samozřejmě ukážu detaily a tak dál a tak dál. Takže děkuju za pozornost a mějte se fanfárově, no zase. Takže, dar. Přátelé, Kapitán Amerika. Avengers Endgame, luxusně zpracovaná Hot Toys figurka, po 2 letech předobjednávky, konečně doma. A řadí se mezi jedny z nejlepších Hot Toys figurek, co není vlastním. Neuvěřitelný, opravdu ty detaily jsou neskutečný. Opravdu do sebe menšího detailu vytvořená figurka, luxusně zpracovaná. Tak jak jsem říkal v unboxingu, opravdu nevídaný. Nevídaný, jak tohle je povedený. Headsculpt je úplně luxusní v té helmě. Opravdu do sebe menšího detailu vytvořená figurka Kapitána Ameriky z Endgameu. Za mě nejlepší díl Avengers. A přátelé, kapitán sám.
prostě jeden z nejlepších headsculptů Chrise Evanse, úplně luxusně zpracovaný. Neskutečně. Opravdu precizní, z boku, ze všech stran, je to luxusní, ty vlasy. Perfektně vytvořený. Opravdu naprostá spokojenost. Ještě vám to ukážu takhle ve světle. Můžete nejprve vysávat a až potom vytírat, anebo vysávat a vytírat zároveň. Já nechci vytírat ani vysávat, ty vole. Takže takhle bychom měli Hot Toys Avengers Endgame Kapitán. Takže děkuju všem, kdo se dívali, přátelé, a pokud chcete mít i ve sbírce Kapitána Ameriku, tak rozhodně doporučuji tenhle luxusní skvost z Endgameu, protože snad lepší Hot Toys zatím nevyšla. Díky za pozornost, mějte se a ať vás provází temná kapitánská síla. Zdar!